Dobrý den. V tomto videu bych vám rád ukázal první kroky s HiOp serverem. V minulém videu jsme si ukázali, jak kreslíme panely v bitmapovém režimu a teď přejdeme na další krok, kdy v serveru vytvoříme zesilovače a technologické bloky a přiřadíme technologické a grafické bloky. Tak, od minula jsem si tady také připravil. Připravil jsem si další relief. Vzpomínáte si možná, že jsme kreslili relief stanic Lesná a Skály, které vypadaly takto. A já jsem si ještě připravil relief samostatné stanice Skály. Tak. Je to ta stejná stanice, co je tady, tato Skály, pouze s obou z druhé strany. Na tom vám chci demonstrovat, že můžete vytvořit dva reliefy se stejnou oblastí řízení. Důležité je, že ta oblast řízení má stejné ID, v tomto případě SI. Minule jsem tam zadával SS, pardon, tady určitě patří SI. Minule jsem tam zadával SK, SK nebudeme dělat. Tak. A ještě si můžu přejmenovat tady ten soubor na SI. HiOp server. HiOp server je opět k dispozici tady na stránce HiOp.cz Brno a můžete si ho stáhnout. Zase obdobná stránka jako naposled. Je tady prostě seznam verzí HiOp serveru, vy stahujete tu nejnovější. A stahujete zip soubor. Tak, to jsem nechtěl. Ale dobře. Můžeme ten zip soubor rovnou otevřít. Tak, a zip soubor obsahuje nějaké takové věci. A my je můžeme všechny vzít a skopírujeme si je někam k sobě. Například si vytvoříme složku server, do které můžeme extrahované soubory vložit. Dobrá. A v této složce máme hlavní soubor, který se jmenuje HiOp server a spoustu dalších knihoven, které nám v budoucnu budou užitečné. Ten server můžeme pustit. První puštění zase bude nějakou chvíli trvat, ano, viry v něm nejsou. Tak, HiOp server vypadá nějak takto, my ho nepotřebujeme tak velký, alespoň ze začátku. A HiOp server vypadá takto. Obsahuje několik základních záložek, ve kterých je veškerá konfigurace serveru, kterou budeme potřebovat. Tak, naším prvním krokem by mohlo být, že dáme uložit konfigurační data, tím si server uloží nějaká svoje data, která vygeneroval. Ta data bydlí tady v adresáři data. Ten adresář se může hodit verzovat, pokud používáte nějaký verzovací systém, třeba Git. My ho na koli ještě verzujeme. Například tady je seznam místních cest, je to nějaký prostě konfigurační soubor, tady bude seznam bloků. První věc, kterou uděláme, je, že potřebujeme vědět, jaké naše kolejiště používá systém pro řízení příslušenství a jízdy a potřebujeme vědět, na jakých vstupech je zapojeno co na našem kolejišti. Například, že detekce obsazení nějakého úseku je zapojena na nějaké desce, na nějakém vstupu. Já tohle v tomto videu nebudu detailně popisovat. Jsou videa a jsou návody na webu, které popisují, jak se konkrétně adresují vstupy a výstupy. Například tady v systému RCS je návod k ExpressNet knihovně, kde se přesně popisuje. Vy teďka budete potřebovat jenom vidět, co to je adresa, jo, co to je adresa modulu a co to je adresa portu. Nebo co to je číslo modulu, číslo portu. My začneme tím, že se vytvoříme nějaký zesilovač. I když na kole ještě nemáte žádný zesilovač, tak je vhodné si vytvořit, nebo je třeba si vytvořit alespoň jeden, protože server to potřebuje. Takže ten zesilovač bude mít nějaké ID, v našem případě to bude mít na kole ještě dva zesilovače, jeden pro Lesnou, jeden pro Skály. Tak si ho pojmenujeme třeba takto a dáme mu třeba takhle ID LE Lesná
Tak vy to tady nevidíte, já to posunu. Tak a teďka musíme vidět, na jakých vstupech je detekce zkratu, výpadku napájení a případně detekce DCC na vstupu. Tak, na to je třeba znát přesně tu konfiguraci toho kolejiště a já řeknu, že je to vstup 40, deska 43, vstup 9, protože se teďka dívám do dokumentace a deska 6, vstup 15 a detekce DCC tady není. Abych vysvětlil. Ten zesilovače se používají k tomu, aby se podbarvil relief v případě, že nastal zkrat nebo výpadek napájení zesilovače nebo detekce nebo výpadek DCC na vstupu. Proto je potřeba tyhle ty konfigurace zadat. Když tento vstup je aktivní, tak to znamená, že na tom úseku je zkrat, že zesilovač negeneruje signál vlivem zkratu. Tady je detekce toho, že zesilovači vypadlo napájení, protože napájení zesilovače je typicky z jiného zdroje než napájení příslušenství, tak ten systém potřebuje vidět, že došlo k výpadku, aby se mohl zachovat, vydat nějakou chybovou hlášku, řádně podbarvit panel, ukážeme si. A pak je tady detekce DCC na vstupu, to je proto, když spousta zesilovačů typicky špatně indikuje ten zkrat. Oni ve skutečnosti neindikují zkrat, ale indikují, že na vstupu není generován signál. Tak proto je ještě vhodné přidat někdy detekci DCC na vstup, a to znamená to DCC, co jde z centrály. Takže v momentě, kdy někdo vypojí kabel od toho zesilovače, vstupní kabel z centrály, tak naskočí jakoby zkrat, ale zároveň naskočí tato detekce, takže to IOPka správně zobrazí. Nic z toho není nutné a je důležité vidět, že všechny ty vstupy jsou jakoby aktivní v logické jedničce, což znamená, že prostě když náš vstupu 43 na portu 9 je zkrat, tak tam je logická jednička. Není to jako detekce neskratu, je to detekce zkratu. Tak vytvoříme si ještě jeden zesilovač, který bude zesilovač ve skalách. Tady bude a opět to stejné. A tady bude detekce zkratu na portu 4310 a tady bude detekce napájení úplně stejná. Tak. Můžeme si uložit konfigurační soubor a třeba se můžeme podívat, jestli se tady v zesilovačích něco přidalo, ale to pro vás není relevantní, abyste viděli. Tak. Tak jak server leží a běží, tak bude. Jo, je důležité, když uděláte nějakou změnu, tak klikat na to soubor uložit konfigurační data, nedělá se to samo. Když teďka máme zesilovače, tak vytvoříme technologické bloky. Co to je technologický blok a co to je grafický blok? Grafický blok je to, co vidíte na reliefu. Já bych třeba mohl říct, že když mám ty dva reliefy skal, tak tam mám v každém mám třeba první kolej a ty dvě první koleje jsou dva grafické bloky. Protože v každém reliefu je ten blok prostě samostatný. Když to tady, technologický blok, bude něco, co je fyzicky na kolejišti. Tam ta jedna kolej bude jenom jednou. Jedno návěstidlo tam bude jenom jednou. Možná si pamatujete, že jsem minule říkal, že můžou být třeba traťové úseky v obou dvou stanicích. Nebo zavedené do reliefu obou dvou stanic. Tak to jsou typicky pak dva různé grafické bloky a jeden technologický blok. Technologický blok se edituje vždycky na serveru a je přesně to, co je odpovídá dokumentaci kolejiště. Takže začneme. A teďka to bude otročit na pořád dokola. Vyrobíme nový úsek pro začátek a nějak si ho nazvem. Nazvem si ho tak, jak se nazývá ve skutečnosti. Lesná 1K. Teď je dobré si vybrat nějaký způsob vytváření ID. Já si například vyberu to, že všechno, co bude začínat tisícovkou, bude stanice Lesná a cokoliv bude začínat stovkou, budou úseky. Takže třeba úseky budou 1100, 1101, 102. Co bude začínat 2100, budou třeba úseky, bude první úsek skal. Tak, já se tady teď podívám ještě do dokumentace. Tak, a tady právě potřebuji vybrat. Tady nic nevybírám, stanice se mi vyplní až z panelu, délku můžu a nemusím vybrat, ta je, vlastně se teďka nic nepoužívá. A vyberu si zejména, v jakém zesilovači tento blok je používaný. Smyčkový blok to nevyplňuje, nebo to se vyplňuje jenom v momentě, kdy je smyčka a je tam v tom bloku se má obracet směr. A tady vyberu maximální počet souprav. Možná si pamatujete, že jsem vám ukazoval,
že ten počet souprav se definuje tady těmi modrými symboly. Není to tak úplně. Ty modré definují, kolik souprav se může zobrazit, ale na tom úseku může být fyzicky víc nebo méně souprav. Zase je tady ten rozdíl technologický versus grafický blok. Tady ten technologický skutečně říká, jaký je ten skutečný počet, a panel pak jenom říká, co se zobrazí v panelu. Může se stát, že je tam víc souprav, než se vejde, pak se prostě nějaké nezobrazí a jsou k dispozici jenom z menu úseku. Může se stát, že tady je jenom jedna a jsou tam nakreslené dva symboly, pak se prostě jeden nevyplní. My tady ten počet dáme, obvykle ten počet bývá stejný jako počet souprav, jako počet těch modrých bloků. Takže tady dáme stejný počet a vybereme vstup. Náš vstup na první koli pro Lesnou bude vstup 43.1. Všimněte si, že vy můžete zadat několik detektorů, které dohromady tvoří ten jeden logický úsek. To je třeba proto, když tu kolej máte rozdělenou na víc modulů a na každém modulu máte samostatný detektor, ty vstupy se pak spojí logickou funkcí nebo, což znamená, že když je libovolný z těchto úseků obsazený, nebo volný z těchto vstupů je aktivní, tak se ten úsek jeví jako obsazený. Tak a přidáme naši kolej. No a teďka to začne být to samé dokola. Budeme pokračovat Lesná 2K, která bude mít vstup 43.2. Tak, zesilovač Lesná a zase se nám tam vejdou dvě soupravy. Jo, vidíte, že on dokonce chytře vyplňuje ty ID, když to Lesná 3K. Tak, tady se podívejme do... Jo, všimněme si, že jo, 3K ještě bude... 3K je tady tahletá, ono to z toho reliefu není úplně dobře vidět. Tak to je vstup 43.7. Tak, zesilovač Lesná. A teď věřím, že to jako je pořád ta sama otročina dokola. A teď vám chci ukázat jednu zajímavou věc. A to je čtvrtá kolej na Lesné, u které čtvrtá kolej na Lesné je tady tato kolej. Všimněte si, že ta není detekována, nemá detekci. Tak tady uděláme prostě to, že... Proč to tady pořád tak... Uděláme to, že tady nezadáme žádný detektor. Jo, můžete je odvybrat, nemusíte vybrat ani jeden. V momentě, kdy uděláte něco špatně, že třeba zapomenete zadat to ID, tak ono vás to upozorní. Děláte. A já vím, já klikám do toho serveru, do kterého v ten moment nemůžu klikat, proto to tak. Tak. No a teď budu pokračovat pořád dál a dál, tak já to tady doplním a pozastavím video, ať vás tím nemusím zdržovat. No, víte, co uděláme? Ještě jednu věc. Data můžete samozřejmě kdykoliv změnit. Já tady změním trošku to ID. Dejte si pozor, že tohle to můžete dělat jenom na začátku, protože se pak všechno zbylé v tom serveru bude odkazovat právě přes to ID, takže ID ideálně vyberte jednou na začátku a už ho nikdy neměňte. Já ho teďka změním jenom proto, že chci udržovat nějakou kompatibilitu s reliefem, který mám už nakreslený. Všimněte si, že dávám docela často soubor uložit. Tak a nechme tady zatím jenom pár kolí a ukážeme si další bloky. Další blok může být vyhybka. Tak, těma se typicky teda většinou začíná, tak řekněme, že ty budou začínat na nulkových číslech. A první výhybku máme Lesná 1. A tady potřebujeme dva vstupy, dva výstupy. Dva výstupy jsou pro nastavení dvou poloh, plus a minus, a dva vstupy pro detekci polohy, jestli je v poloze plus nebo minus. Tu detekci můžu zrušit, můžu ji tam nemít a pak si ta vyhybka pamatuje svou polohu, ale já bych vám to důrazně nedoporučil. To je něco, co čím ztrácíte kontrolu nad reálnou polohou těch vyhybek, určitě tam mějte nějaké hlídání. Důrazně doporučuju. Tak, a já tady vím, že vstup téhleté vyhybky je na poloha plus na vstupu 44.15, 44.14 a tady je to naopak. Tak, já si ještě zkontroluji, jestli to mám dobře. Ne, mám to špatně, protože to má být 14.15. 15.14. Já ty adresy modulu a portu teďka zadávám v systému MTB, který máme u nás na kolejišti. Když budete používat ExpressNet, tak tady ty adresy modulu můžou být úplně jiná čísla a třeba ty adresy portu takhle vysoké tam vůbec nedávají smysl. Nenechte se tím zmást, říďte se tím, co jsem říkal, že říďte se tady tím manuálem, jo? Jak se adresují ExpressNetí moduly. A
až se přidá nějaká další sběrnice, třeba Lokonec, tak ten postup může být zase úplně jiný. A dobře, zadejme výhybku, výhybka se nám vytvořila a takhle můžeme úplně stejně zadávat všechny další výhybky. A co si ukážeme u těch výhybek zajímavého, tady můžete zadat v momentě, kdy máte víc než jednu výhybku, že ta výhybka je ve spojce s nějakou jinou výhybkou. To tady u nás na Lesné máme a můžeme se podívat do toho našeho panelu, které výhybky to budou. Budou to tady výhybky 8 a 9. Tak já teďka importuju data těch výhybek z předchozího z projektu, kde už to mám hotové a ukážu vám, jak to vypadá. Tak máme tady importované data z Lesné a říkali jsme, že to je, máme tady teda výhybky, říkali jsme, že to je 8 a 9 a tady si všimněte, že ta devítka je spojená s osmičkou a osmička je samozřejmě spojená s devítkou, tady můžete vybrat kteroukoliv chcete a ta výhybka může a nemusí mít stejné vstupy a výstupy. Pokud máte tu spojku řízenou, takže jsou to skutečně jenom dva vstupy a dva výstupy pro ten pár výhybek, tak je dejte. Jako stejné můžou to být taky dva úplně různé přestavníky. Doporučení je mít to stejné, protože tím šetříte vstupy a výstupy a samozřejmě ty výhybky jsou pak zapojené, takže chodí za sebou, nechodí najednou, že je ten vstup prostě zapojený do řízení obou výhybek. Je to tak, že výstup z řídícího modulu je zapojen do první výhybky a první výhybka její detekce polohy je zapojena do druhé výhybky a druhá výhybka její detekce polohy je zapojená pak do detekce polohy výhybky řídícího systému, v našem případě MTB. Tak všimněte si taky, že tady jsou zadané i výkolejky. Výkolejky jsou z našeho pohledu také výhybky, nebo jsou to přestavníky, no. A tady se k ním chováme úplně stejně. A tady si všimněte, že třeba nějaká ta výkolejka LVK je ve spojce s LE1. To taky dává smysl, když se podíváme. Tady je výhybka, ne, kde je LVK. Tak, vidíte, já jsem tady zapomněl dokreslit výkolejky. Tak bych je tam mohl dokreslit. Ale to se musím podívat, kam patří. Označit výkolejky. Tak, výkolejky doplněny. A všimněte si, že už na tom reliefu je poměrně málo místa. Tak já si zároveň dovolím tady minimalizovat, ať vidíte, co píšu. Že se nám některé symboly už slučují dohromady, můžeme s ním ještě něco trošku provést. Tak. No a vidíme, že ta PV, že ta LVK je tady tato a ta je ve dvojici s vyhybkou 1. Jo, prostě běhají do dvojice. Tak. Pak nějaké vyhybky můžou být navázány na zámek. Vy můžete vytvořit blok typu zámek, což je elektromagnetický zámek, kterému zadáte jenom název ID. A pak ta vyhybka může být navázána na zámek a může mít polohu, kterou musí mít pro to, aby ten zámek šel zamčít. Tady typicky třeba na staničních kolejích, kde je uprostřed výhybka. Elektromagnetické zámky asi znáte. A ta výhybka může mít neprofilový styk. Například, kdyby tady v tomto místě byl neprofilový styk, tak já bych řekl, že výhybka číslo 1 má pro polohu plus je třeba kontrolovat volnost úseku tady tohoto, který je teda nedetekovaný, ale kdyby byl detekovaný, no to nedává, jo, dává to smysl, tak musí být kontrolovaná volnost tohoto úseku. Typicky to nejsou takhle úseky s návěstidlem, typicky jsou to úseky na zhlaví. A ty úseky se pak vybarvují v obce. Tak to je z voleb výhybky všechno. A přejdeme na další typ bloků. A to jsou, můžou to být infračidla, můžete mít v kolejišti nějaká infračidla pro detekci zastavení. A ty infračidla jsou bodové senzory v koleji. A typicky jsou nějakou vzdálenost před návěstidlem, u nás v klubu třeba 55 cm. A všechny mašinky jsou skalibrované tak, aby zastavily na tu vzdálenost z rychlosti 40 km/h. Takže to jsou bodová čidla nebo třeba na zastavování v zastávkách a takové věci. Tak, tady si myslím, že to je celkem jasné. Já teďka si udělám to, že importuji všechna ta data z toho předchozího projektu a projdeme si ty bloky postupně. Kdybyste je tam přidávali ručně, tak je prostě přidáváte přes toto menu. Tak pojďme se na to společně podívat. Máme tady naše výhybky, máme tady naše úseky. Všimněte si, že já tady mám třeba konvenci, že 50-kové dávám pak
na nějaké vlečky a na další, na jak to tady nějaké ostavné koleje, a tady jsou úseky záhlaví. Jsou prostě pojmenované tak, jak jsou pojmenované ve skutečné železnici. Není tady nic, co byste nečekali. Mají dokonce zadanou nějakou délku. A pak jsou tady nějaká ta infračidla. Například tady se říká, že toto je infračidlo na první koleji před návěstidlem L. Takže je typicky někde, i někde tady. A konvence pojmenování těch infračidel je úplně na vás. To není nic ze skutečné železnice, tam žádná čidla nejsou. Tak. No a pak máme návěstidla, ty jsou zajímavější. Tady máme několik hlavních návěstidel, cestových, mezi nimi nerozlišuji v tom ID, a pak máme tady seřaďovací návěstidla. Hlavní návěstidlo typicky vypadá nějak takto. Zadáte název, jeho ID, to už znáte, stejně se nevyplňujete. Pak vyplňujete zpoždění pádu návěstidla, tam doporučuji nechat výchozí čas 2 sekundy, to znamená, to je doba mezi tím, kdy se obsadí úsek za návěstidlem, potom, kdy na tom návěstidlu spadne návěst. Tak a pak vyplňujete, jestli to návěstidlo má výstup na sběrnici fyzicky, a může mít to návěstidlo až dva výstupy, a ty výstupy můžou buď být v režimu ESCOM, což je, podívejte se do návodu ke knihovně, jestli tohoto podporuje, třeba ta expresnet knihovna tohle podporuje, a pak podporuje mapování výstupu návěstidel, nebo to může být prostě stůj volno, typicky pro mechanické návěstidlo, že ten výstup je prostě 0,1. Nebo pro nějaký, já nevím, nějakou velice jednoduchou seřaďovačku, kde nechcete nic řešit. Můžou ty výstupy být až dva, to je vhodné třeba proto, když máte návěstidlo třeba vjezdové a předvěst, která je o něco dál, takže je na jiném výstupu, protože je fyzicky jinde. Pak je vhodné tady zadávat nějaké zastavovací události. K tomuhle tomu se dostaneme hlavně spíš, až budeme mít hotové přiřazení grafických bloků s technologickými, ale abych to shrnul jenom stručně. Každé návěstidlo musí vědět, jak kdy má vlak před ním zastavit. Nebo v případě, že je tam, že ten vlak, že to návěstidlo je na návěst povolující jízdu, kromě přivolávací návěsti, tak kdy má změnit svou rychlost na rychlost relevantní pro tu jízdní cestu. A to je typicky třeba tím infračidlem. Třeba tady u S1 si všimněte, že je tady napsáno, že libovolná souprava zastaví při najetí na toto infračidlo. A tady vybíráte z dostupných bloků. Proto je třeba důležité zadat ty infračidla a úseky dřív než návěstidla. To samozřejmě můžete zadat i v opačném pořadí a pak se k tomu vrátit. Před tím návěstidlem může vlak i zpomalit. Třeba když vyjíždí na tu první kolej, že jo, tak on jede nějakou třeba 50 km rychlostí, tak při vjezdu na tu kolej on si zpomalí na 40 a pak na to infračidlo zastaví. Můžete tady vybrat, jestli zastaví, jestli má zastavit nebo zpomalit buď na úsek, to znamená, když se obsadí nějaká část úseku. Vy už víte, že ty úseky mají nějaké svoje části, detektory, a vy můžete rozlišovat, na kterou z nich se má zastavit. A kde jsme to měli? S S1 tuším. Nebo to může být na to infračidlo právě, nebo na čas. A ten čas se počítá od najetí na ten úsek před tím návěstidlem. Tak. A důležité je, že i to zpomalení, i to zastavení musí být se spustí jenom tehdy, když ten vlak je na úseku před tím návěstidlem. Například tady. Takže já nemůžu zpomalit v momentě, kdy chci tady u návěstidla L zpomalit při tom, když se obsadí tady ten úsek pod přejezdem E. Jo, můžu zpomalit nebo zastavit jedině tehdy, když je tento úsek obsazený. To znamená typicky můžu třeba na jeho obsazení zpomalit a na infračidlo zastavit. Nebo třeba na obsazení jeho první části zpomalit a na obsazení jeho druhé části zastavit. Teoreticky bych mohl třeba na obsazení jeho první části zpomalit a na uvolnění jeho první části zpomalit, ale to se moc nepoužívá. Pak můžete dělat u návěstidel ještě to, že definujete, že tomu se říká zastavovací událost, platí jenom pro nějaký typ souprav nějaké délky. Takže třeba když mám u návěstidla S1, mi přijede vlak motorový, osobní nebo lokomotivní této délky, tak se zastaví na jiných čidlech. Všimněte si, že tady je teďka jiné čidlo, jo, jiné infračidlo. Proč to je? To je proto, aby osobní vlaky zastavovaly u peronu. Jo, všimněte si, že ten peron je jenom tady. Takže tady je řečeno, že prostě když přijede k tomu návěstidlu S1 libovolný vlak, tak zastaví u toho návěstidla, ale když přijede nějaký krátký, typicky osobní ještě k tomu, tak zastaví u toho peronu, zastaví dřív.
A takhle těch událostí můžete definovat, kolik chcete, byly různé délky a byly různé typy souprav. Tady se píše regulární výraz, pokud nevíte, co to znamená, tak tam prostě pište typy souprav oddělené s výslídkem v závorkách. No, pak máme návěstidla seřaďovací, kde ty zastavovací události nemusíte vůbec vyplňovat, protože ty návěstidla neřídí, tam jopka neřídí, jo, když mažete, tak se vás to upozorní, tam jopka neřídí rychlost vlaku. V momentě, kdybyste měli třeba chtěli jopku takovou, že vám vůbec neřídí vlaky, ale chtěli jste, aby vám jenom stavila cesty, tak tam nemusíte ty události nikdy zadávat. Tak pak jsou tady rozpojovače. A jo, rozpojovače. A to jsou ty části na koleji tady, které umí rozpojovat fyzicky vlaky. Zase nepovinná část. Co nám ještě chybí? Výhybky, úseky, infračidelná věstidla máme. Tak, rozpojovače máme. Ještě máme možnost, zámky jsme si ukazovali. Ještě máme možnost přidat trati, traťové úseky a pak nějaké pokročilé bloky, logický výstup, součtová hláska a automat. A co my teďka uděláme? My teďka uděláme to stejné, akorát to uděláme pro skály. Tady v tom seznamu vůbec nerozlišujte mezi stanicema. Ta jopka nemá ponětí, co je v jaké stanici zatím, vy to tam prostě zadáváte jenom jako bloky na kolejišti. A když máte velké kolejiště, tak tam může být, já nevím, třeba 1000 bloků. Tak já zase vezmu data z předchozího, z našeho reálného projektu kolejiště, kde už tu stanici mám naeditovanou, importuji je sem a jenom si je stručně projdeme. Tak, přidal jsem tady skály, ty vidíte, že jsou maličké, mají dvě vyhybky, tři úseky, nebo čtyři úseky, tady jsou úseky kolejové a z hlaví, nějaká infračidla a pár návěstidílek, není na tom zase nic složitého. Jo, já se vidím, že mi, jo, ne, myška mi reaguje, dobré. Akorát není moc dobře vidět. Tak, máme tady skály. Teď, co nám ještě chybí, tak jsou traťové úseky. A chybí nám ještě nějaké přejezdy. Já typicky dělám to, že pokud jsou ty přejezdy v obvodu stanice, tak je přidávám do té stanice, jako třeba 5000 něco. Ale pokud jsou v trati, a tady všechny máme trati, tak je přidávám do trati. A na trati jsme se ještě nevrhnuli. Tak se zkusíme vrhnout na trati. A já zase tady dám, tak dobře, dejme si, klidně si vyberme nějaké naše. Nebo vytvoříme prostě tady tu trať. Máme tady jednu trať, od Lesné do Skály, tak ji vytvoříme. Přidáme blok trať. Nějaký pojmenujem. Já tady typicky držím konvenci, že se tady ta trať pojmenovává takhle pomocí větší, tak je to úplně jedno. Tak, ta trať bude mít nějaké ID, tady doporučuji volit nějaké vysoké ID a všechny tratě mít až na konci. Já tady teďka zvolím 101 tisíc. Ten důvod je, protože v tom projektu původního kolejiště mám trati ještě předtím, a myslím, že trati začínají na 100 tisících, tak zvolíme, aby byly stejné, vy můžete začít třeba na 100 tisících nebo kdykoliv jinde. Tady vybíráte, jakého zabezpečovacího zařízení ta trať je. Buď je, nebo jaký je traťový souhlas. Tak, buď je pouze souhlasový stav, to je typicky vhodné pro autoblok, že ta trať má prostě jenom směr dopředu, dozadu. A nebo máte stav, nebo máte tu trať tak, že je tam i bezsouhlasový stav, to znamená, vlak projede, trať spadne do bezsouhlasového stavu a každý takový vlak je potřeba znova nabízet. Tohleto, nebojte se, že byste si museli sami sobě nabízet vlaky, platí to, že když je na obou dvou sousedních stanicích přihlášený stejný uživatel, tak si nemusí nic nabízet. Tak, ale ponecháme tam ten bezsouhlasový stav. Tady se vybereme, jestli v tom té trati jsou je autoblok nebo hradlo, podle toho se řídí chování návěstidel. Je tady hradlo, když tam není ani jedno, tak vyberte třeba hradlo. Tak, tady potřebujete, jo, tady se koukám, že se nám nějak rozbilo přidání těch traťových úseků, že tohle by mělo být aktivní, ale to se za chvilku opraví. Tak, a teďka potřebujete přidat dvě úvazky. Tady to je strašně důležitý, to jsou trať v hájobce, jsou ve skutečnosti tři bloky. Je to trať a dvě úvazky. Úvazky jsou tady ty dvě šipečky, kterými budeme přiřazovat. První úvazka je ta úvazka v stanici blíže začátku trati a druhá úvazka je ta úvazka ve stanici blíže konci trati. Takže my uděláme to, že takhle se bude jmenovat ta trať a ty dvě úvazky se budou jmenovat podle toho, ve které
ve které stanici jsou. To první dvě budou značit, ve které stanici jsou. Konvence je mít ty tři bloky za sebou a ty bloky samozřejmě o sobě navzájem vědí, ale jsou to různé bloky. Tak přidáme tu trať a vidíte, že se nám objevily fakt jako tři různé bloky. No, jo, já už vím proč. Tady nejde přidat traťový úsek, protože my jsme zatím žádný traťový úsek nevytvořili. Tak, si můžeme říct, že vytvoříme, totiž traťový úsek je něco jiného než úsek, že ho vytvoříme. Tady už má trošku víc voleb, tak se podíváme, jak to v té trati vypadá. A vytvoříme si úsek lesná skály T1 a dáme mu ID. Já se zase podívám, jakou konvenci tady používám, tak já začínám desítkovými čísly. To znamená, tady dáme 10, vím, že tady úsek v trati určitě musí mít alespoň jeden detektor. Všechny úseky v trati musí být detekované. A zadáme mu co? Zadáme mu, že je ze sil, tak to je T1, to znamená, ta bude blíž lesné a tady myslím na zesilovači lesné. Tak. A tady bych mohl zadat, jestli je ten úsek krytý návěstidlem. Za chvilku uvidíme. A tady zadávám rychlosti. Já to zatím... Jo, dobře. V obci je možné definovat různé třídy přechodnosti hnacích vozidel. K čemu to je? Zatím je to k tomu, že různé třídy můžou mít různé rychlosti v tratích. Cílem je, aby třeba, když máte velkou dvoukolejku, tak aby tam nějaké soupravy mohly jet rychle a aby nějaké tam jeli pomaleji. Třeba hnací vozidla s tří nápravovými podvozky jdou menší rychlostí. A vy si můžete definovat takové třídy přechodnosti. Základní třída přechodnosti je 0, tak a pro tu 0 můžeme zadat nějakou základní rychlost, což je třeba 50. Ale já můžu říct, že třeba pro jinou třídu, pro tu trojku, která jsou právě ty tří nápravové lokomotivy, je ta rychlost nižší, třeba 40. To zadávám pro každý traťový úsek, takže já můžu každý traťový úsek takhle v něm upravit rychlost hnacího vozidla. Tak a už ho tady můžu přidat. Já jsem ho teďka vytvořil, abych mohl vytvořit libovolné ID. Ta trať o něm zatím neví, dokud já ho nepřidám tady do té trati. Tak já si tady zase popřidávám všechny úseky. Tak a vidíme, že se nám tady objevily nějaké bloky. Tak, co ty bloky? Tak, tady už máme naši známou trať a ta trať má spoustu úseků. Pamatujte si, že my jsme tady v tom reliefu dělali spoustu, že budeme počítat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Skutečně. Aha, dokonce má 8 úsek. A 8 nevidím, kde je. Na nějaké jsem zapomněl. 3. Tak jsem na nějaký musel zapomenout. Tak já se pro jistotu podívám do projektu toho skutečného kolejiště. Ano, je to tak. Tady v trati totiž jsou ještě takhle dva úseky. Tak. Tak já to tady provedu. To bylo hezké. Já to tady takhle posunu a bude. Těch tam máme 8. Tak. Máme tam 8 úseků. Máme tady nějaká infračidla, která jsou v té trati. A máme tady blok součtové hlásky, která říká, že je v ní přejezd, tady tento přejezd, lesná skály E. A ta součtová hláska, to tady pak zobrazíme na tu jedničku. Máme tady dvě návěstidla, to jsou ty SO a LO, která zase fungují úplně stejně, jak je známe, nic speciálního. A máme tady jeden přejezd, to je novinka. Tak, jak se editují přejezdy? O přejezdy se přidají normálně, takže přidáte tady přejezd. Přejezd můžete editovat ve dvou režimech. První režim je, že tomu přejezdu samozřejmě vyplníte nějaký název ID a on musí se nějak řídit ten přejezd. Přejezd má typicky výstupy na zavření, pak můžu nouzově otevřít, blokovat pozitivu a takové věci a pak má nějaké vstupy. Ten přejezd může být řízený z hájob. Já to tady asi nebudu podrobněji probírat, ale v zásadě jde o to, že vy buď tu logiku přejezdu dáte přímo do kolejiště, do nějaké desky přejezdu, nebo ji tady zadrátujete do té hájobky. Tady je to třeba zadrátované, říká se tady, jaké ID bloků jsou, jaké úseky, případně nějaké jejich podčásti, kdy se má otvírat aby se dala emulovat různý typy přejezdů, a ty by se dají emulovat dokonce i třeba mechanické přejezdy, kolik má ten přejezd kolejí, a takové věci. Jo, necháme to tak, v základním režimu vy máte desku přejezdu pod kolejištěm a zadáte všechny tyhle vstupy a výstupy a ten přejezd funguje. Když tak, když... No, tak bych to nechal.
ty další tratě do Skuhrova a do Břízek tady zadávat zatím nebudeme, protože nemáme ty další stanice. Necháme je zatím fialové, ukážeme si nám tady tu jednu trať. To bychom měli jednu trať a podíváme se ještě na nějaké užitečné věci, co tady v té obce jsou. Možná úplně nejužitečnější věc můžete si tady dát na High Observer kopírovat a pozor, vložit zástupce, ne vložit a dát si ho na plochu, abyste si ho mohli třeba spouštět. To je užitečné. Tak, pak tady máme záložku hlavní, která je stav technologie. Tady až budeme se připojovat ke kulišti, tak tady to bude všechno zelené. Máme tady bloky, ty už jsme viděli. Hnací vozidla, tady budeme mít nějaký seznam hnacích vozidel na kolejišti, seznam souprav, seznam oblastí řízení, až je exportujeme z panelu. Zesilovače jsme už viděli. Uživatele tady budeme nějaké mít. Budeme tady mít stav těch našich RCS modulů. Vidíte, že tady už se nám vybarvují nějaké moduly, které potřebujeme tady tím X-kem. To X-ko znamená, že ten systém potřebuje. Dáme třeba tohle. Budeme mít nějaké jízdní cesty, budeme mít složené jízdní cesty, tady jenom seznam automaticky stavených cest, můžeme mít nějaké významy funkcí, k tomu se ještě dostaneme. Máme tady nějaký hlavní log a vidíme, že tady dokonce jsou nějaké chyby a nějaký log komunikace s centrálou. Tak opravíme tady ty chyby, tady se píše, že nějaké bloky ve skalách nemají zadané platné ID zesilovače, protože na tom původním kolišti jsou ty ID trošku jinak. Tak já to tady vyměním a vidíte, že já můžu normálně ta data zadávat a můžu klikat Enter, jo, tak jak to má být. Vždycky je dobré se dívat do toho logu, jestli tam nejsou nějaké chyby. A já si říkám, že já jsem ještě neprobral tady u toho, tak ještě skály, tady počkej zesilovat, já jsem neprobral u toho traťového úseku zastávku. Se opět důležitý je ta data uložit. Tady myslím v nějakém úseku, třeba T4, je zastávka, jo? Tady v tom úseku, tady ta zastávka podhradí. V traťovém úseku může být zastávka a hajobka umí v té zastávce automaticky zastavit. A tady je zase něco podobného, jako jste viděli u návěstidla. Ta zastávka může mít buď v sudém nebo v lichém směru nebo v obou. A v každém tom směru reaguje na určité typy souprav. Asi nechcete, aby zastavovali nákladní soupravy v zastávce. O nějaké maximální délce, protože ta zastávka má nějakou maximální délku, to znamená, že třeba dlouhé osobáky tam prostě nezastaví a má nějakou dobu čekání, no a můžete zase zastavit a zpomalit, tak aby se v té zastávce správně zastavilo a zase tam platí ta podmínka, že ten úsek té koleje musí být obsazený, aby se tahle ta libovolná z těch událostí spustila. Tak, smyčky tady nikde nemáme, všechno bychom měli být, můžeme ten server zavřít. Můžeme ho teď znova pustit a podíváme se, co se stane. Tak, podíváme se ten log a tady je akorát jediná chyba, že neexistuje soubor se stanicemi, ten jsme ještě nevytvořili. Tak, výborně. To bychom měli hotovou editaci zesilovačů a bloků, což je úplně důležitá část. Server si můžeme teď minimalizovat a přesuneme se do panelu. Teď začíná nová část videa. V panelu provedeme to, že se přepneme do režimu bloků. Uložíme si ještě jednou relief, přepneme se do režimu bloků. Ono nám to píše, že po přepnutí do režimu bloků už se nebudeme moc vrátit, že to jako nejde přepnout zpátky, ale my ten soubor máme uložený, takže my ho vždycky budeme moct se nějakým způsobem vrátit. Dáme ano, jo, napsal nám to, že neexistuje soubor z bloky, nevadí, a tady ten nový soubor si uložíme. Uložíme si ho, to je nový panel, ale všimněte si, že už má příponu OpenL a bude lesná skály. Tak, já se tady podívám. Tak, tady už vidíte, že najednou máte dvě, kam jsem ho dal. Ne. A teďka nevím, kam jsem ho dal. Tak znovu a lépe. Jo, já jsem ho dal tady. Tak. A takže tady mám dva soubory. Lesná skály OpenL a BPNL. Tak můžeme si poradit další trik, že já můžu samozřejmě vzít ten editor a zase si tady uložit zástupce na plochu, to jako není nejmenší problém. A můžu dokonce udělat to,
že si tady v těch panelech řeknu, že tento typ souboru se má otvírat v tom editoru. Takže tady řeknu, že změnit aplikaci a vyberu si svůj editor, ten exe soubor. Tak. A i ten OpenL soubor, aby se otvíral, vidíte, že se mu zobrazí hezká ikonka, aby se i ten OpenL otvíral v tom HiHop editoru. A kdykoliv já pak kliknu na ten soubor, tak se ten soubor otevře přímo v tom editoru. Tak, dobře. Tak, akorát neexistuje soubor z bloky, dobře. No a teďka, co budeme dělat je, že přiřadíme ty technologické bloky serveru těm grafickým blokům. No a na to potřebujeme vidět právě, kde jsou ty bloky. Co je ta chyba, co nám hlásil panel. A ten vybereme v nastavení a tady vybereme soubor z bloky. Takže my se podíváme, my tomu editoru řekneme, kde bydlí serverový soubor z bloky. A bydlí v data lomeno bloky. Dáme použít a řekneme znovu načíst bloky. Úspěšně načten. Tak, co teď můžeme dělat? My máme tady všechno modré. Naším úkolem je, aby to všechno sfialovilo. My klikneme na libovolný blok a teď si všimněte, že to, co se teďka stalo, je, že se přiřadili ty jednotlivé malé kousičky kolejí se spojily dohromady. Třeba tady se to všechno spojilo, ta vyhýbka je tam oddělená, protože je to speciální blok, jo. Tady se to spojilo, spojilo se to prostě tak, jak to má vypadat. Tady se to celé spojilo. A já si říkám, že tohle to je špatně. Tady to určitě musí být oddělené. Takže uděláme to, že si znovu otevřeme ten soubor. Soubor BPNL. Tak. A to je to vracení, o kterém jsem mluvil. Tady vložíme ten oddělovač, který tady určitě chybí. Uložíme a znova se přepneme do těch bloků a teď se nám to jakoby znova vygenerovalo. Jo, a přepíšeme si ten soubor lesná skály klidně. Ano, nahradit. Problém je, že když už vy tady provedete nějaké přiřazení, tak už pak musíte to vždycky dělat znovu, zatím se nedá vrátit. Jo. Já třeba teda řeknu, že tady ten blok je lesná 1K a zdá mi číslo koleje 1. A tím jsem řekl, tady těchhletěch 20 symbolů na reliefu přiřaď bloku lesná 1K. Tak. A pokračuju tak dál. To je lesná 3K. Jo, všimněte si, že se tam já, že jak používám klávesnici, tady je docela užitečné používat klávesnici a ten filtr. Můžu se tady například profiltrovat všechny lesné. Klávesama nahoru a dolů se pohybuju, tabulátorem se přesunu na číslo koleje. Takže 2K. Teďka si dám už třeba 4K. Tady je lesná 6K. Tak tady vidím třeba návěstidlo, takže lesná S3, lesná S1, lesná S2, lesná SE4. Tak, tady vidím třeba lesná V5. Tady je třeba lesná V1 až něco, 1 až 4. To máme přiřazených pár úseků, tady třeba je lesná pátá vyhybka, vidíte, že on mi to filtruje jenom vyhybky. A můžu si zadat, jestli poloha plus je vodorovně nebo šikmo. Jestli, jo, samozřejmě ta poloha plus nemusí na reliefu být vždycky vodorovně. No, myslím, že nám tady akorát ten zvuk nás tady akorát otravuje. Nevím, jestli to slyšíte. Tak přiřadím si tady vyhybky. Vlastně vidíte, že to dokáže být poměrně rychlé, zvlášť když si to tady posunu, kam bych chtěl. Tady můžu přiřadit výkolejku. Já věřím, že to je celkem intuitivní, takže já tady teďka provedu to přiřazení a za chvilku se vrátím. Tady si třeba všimněte, že když dávám tuto výhybku, tak ona má skutečně polohu plus šikmo, protože ta výhybka je, to vidíte, prostě že je odbočná jakoby na tu čtvrtou kolej a na tu šestou je dopříma. A ještě podotýkám, že ty bloky, které přiřazujete, jsou přesně ty bloky, které jste naeditovali v tom HiHop serveru. Jo? Proto je teďka důležité, aby tam všechny byly. Když tam nějaký chybí, tak si přijdete do serveru, přidáte ho, dáte soubor uložit a tady dáte znovu načíst bloky nebo Ctrl-R a ty soubory se znovu načtou a budou tam. Tak vidíte,
že já takhle přiřazuju, tak je důležité si zkontrolovat, že tady sedí oblast řízení. Tady jsou ty dvě oblasti řízení, které jsme naeditovali. Jo, vidíte, že já jsem zatím editoval jenom lesnou. A můžu se teďka podívat třeba na ty skály. A můžu tady na skalách říct, teda, že když řeknu, už jsem teda na skalách, jsem na 1K a já tady musím vybrat skály. To znamená, že každý ten blok grafický vždycky patří, ale právě jedné oblasti řízení. Žádný nemůže patřit dvou, nemůže patřit žádné. Tak, taky to můžete udělat, takže kliknete na ten blok a pak na ten baráček té oblasti řízení. Jo? Třeba tady mám S3. Tak tady mám L3, ale pozor, jsem na lesné, třeba jsem na skalách. Tady mám L1, tady mám S1, tak tady mám V1, ale pozor, jsem na skalách. Tady mám V2, ale pozor, jsem na skalách. Tak teďka můžu se třeba tady kliknout, já to občas dělávám, takže nejdřív všechny ty bloky poklikám ty baráčky a až pak provedu to přiřazení, protože je otravné muset pořád jezdit dolů. Tak. Teď bychom se mohli pustit do traťových úseků. Tak, trať ve Vlichem je důležitý, aby ty bloky trati na severu byly zadané v tom směru, v jakém ta trať je. To znamená, lichý směr je od lesné do skal, tak tady ta trať je prostě skutečně od lesné do skal a první blíže počátku trati je skutečně lesná a tady T1 je tím pádem tady tento blok, jo? Takže lesná skal je T1. A teď si všimněte, že já musím se v nějaký moment rozhodnout, že ty bloky už budou patřit skalám. Takže já si třeba řeknu tady, že tady to ještě to SO a tady to LO budou patřit, nevím, teďka nevím, kde jsem skončil, na T3. Tak to, až do té čtvrky to bude patřit lesné. A tady už začne být T5, která patří skalám. Tak, a tady se mi to rozdělilo, jo, ale mě nic nebrání, abych přiřadil dvěma grafickým blokům ten stejný technologický blok. Jo? V tom je právě ta výhoda. Tak, tady je T7. A zase provedu. Na obě dvě strany toho přejezdu přiřadím ten stejný technologický blok. I když se mi to rozdělilo. Takže já můžu udělat třeba to, že si v té trati přiřadím tady si ty bloky rozdělím, ale pak je můžu přiřadit stejný technologický blok, takže oni se budou chovat stejně, ale kdybych v budoucnu tu trať rozděloval, tak já se nemusím přepínat do toho režimu BPNL. Jo, vidíte, že už to nejde, ale rozdělím to jenom tady tím přiřazením. Tak to bychom měli trať. A zbývají nám tady ještě nějaké resty. Tak, lesná V H1. Tak. Jo, vidíte, že se to tak přehledně vybarvuje, aby vám to dalo vidět, kdy. Tak, teďka zadáme vlečky. To je vlečka do sila. To je vlečka do lomu, když jsme si říkali, že oboje, a teďka nevím, která je která. Pardon. Já teďka nevím, která je která. Tak třeba uděláme, že tohle to bude. Tak tohle to byla ta vlečka, myslím původně. Kuž. Tohle to byla, tuším, ta vlečka do lomu. Tohle to byla původně ta vlečka. Já ji mám označenou špatně. Pily. Tak. Můžeme přiřadit taky přejezdy, které tady to je jasné, tady zůstanou. Jo, tady zůstane. Jo, tenhle ten. Tak, všimněte si tady jedné super věci. Tady přiřadím přejezd a přiřadím mu oblast řízení skály. Tady ten přejezd jsem nenaeditoval. A já jsem ho nenaeditoval, ne protože by to byla chyba, ale protože ten přejezd není vyvedený do zabezpečovacího zařízení. To je samozřejmě chyba, nedokonalost, kterou vy byste měli opravit, až ten přejezd zapojíte na tom kolejišti. My teďka prostě na tom kolejišti ten přejezd nemáme zapojený, protože to ještě nikdo neudělal.
Já ale chci, aby se na tom reliefu zobrazoval. Takže udělám to, že mu řeknu, že ten relief nemá žádný blok záměrně. Že není ničemu přiřazený. On pak svítí takhle bíle. A já se teďka můžu podívat, když třeba kliknu na data ověřit, tak mě to tady vypíše všechny chyby, jo? Že spousta bloků nemá návaznost na technologický blok. Ale ten blok, kde jsem dal, že záměrně není přiřazen, tak tam už to nevypíše. On bude pak v reliefu mrtvý, ukážeme si to, jak bude mrtvý, a nebude fialový, bude prostě šedý. Pak tady máme tu trať, jo? Tady je to jasný, teda musíme si správně vybrat lesná skály a pozor, skály lesná. Tak a důležité je tady do té oblasti řízení se dát skály. To je ta úvazka, to jsou dva bloky úvazky. Ta trať má nějaký výchozí směr, my víme, že, nebo ta šipečka tady obecně může být v tom výchozím směru, my jsme si řekli, že výchozí směr je od lesné do skal, takže tu šipečku prostě dáme takhle. A tady to stejné. Pak přiřadíme taky tady ta pole pro generování čísla souprav. Tady to zase to stejné, přiřadíte to úvazce a řeknete, kolik tam může být maximálně souprava, že se to plní od spoda nahoru. Tak, a tady máme součtovou hlásku, která se nějak jmenuje, a já už nevím jak. Tak, tady součtová hláska bude patřit lesné. Tak, a já si tady dovolím ještě doplnit ten zbytek, ať máme aspoň nějak tu stanici kompletní, doplním teďka rozpojovače, a to je, no, můžeme si třeba rozpojovače odpustit pro tentokrát. Uvidíme, jak se to bude chovat. Doplníme ještě tady ty výkolejky. Uvidíme na tom zajímavou věc. Tak všimněte si, že nějaké bloky já jsem nepřiřadil. To já můžu udělat. Vypíše mi to tady spoustu chyb, že není přiřazený technologický blok. Já ty chyby můžu ignorovat. Ono se to s tím nějak popasuje. Samozřejmě ideální je, když máte to kolo ještě celé naeditované a všechny bloky přiřazené. Já se teď ještě přepnu do režimu kořenů. A tady zadám, odkud se mají barvit úseky, které mají vyhybku. Vždycky zadám kořen barvení. Takže tady je kořen barvení, tady. Můžu ten kořen barvení dát i na vyhybku, v případě, že mám třeba Angličan. Tady je kořen barvení a ono mi to zobrazuje, ještě vysvětluje ty úseky, kde jsem ještě zapomněl. Takže už jsem se na nich nezapomněl, teď se do bloku se můžu přepnout. Tak, co nám to vypisuje? Není přiřazen. Tak a už to nevypisuje žádnou tu chybu, že není zadán kořen. Tak. No a teď stejná pohádka dokola u našeho druhého panelu. Nesmíme na ně zapomenout. Aha, pardon, to jsem si otevřel špatný panel. Tak, to je ukázka z minulého videa. Tak, zase se přepneme do režimu bloků. Ano, uložíme si soubor. A úplně stejná pohádka dokola. Skály 1K. Stejná pohádka dokola. Tak, nezapomenu si přiřadit úvazku, která musí být samozřejmě od skla do lesné. A tady si všimnu, že ten výchozí směr má být právě dovnitř. Tak, tady bude úplně to stejné. A pojedeme od zhora dolů. Tak tady ty bloky zase nebudu přiřazovat, protože nemám naeditované ty skály. Nezapomenu si zadat kořeny. Takže tady budou kořínky. Podívám se, co nám to píše. Není návaznost na technologický blok, dobře, to mě zatím nevadí. Tak. No a klíčová fáze je, že teďka provedu takzvaný merge. To znamená, že já potřebuju udělat to, aby se ze souboru těch jednotlivých panelů vytáhly nějaké informace potřebné pro server. Tak jak se to udělá? Tady se vezme program HiOpMerger, který se tady stáhne. Tak uložíme si ho třeba do HiOp. Zase ten merger. Tenhle ten se pouští fakt velice výjimečně na to spojování dohromady. Kam jsme ho dali? Merger. Tak. No a co ten program asi bude brát? Ten program vezme
program se nám pustí. Vypadá takhle, vezme všechny, nejdřív chce všechny soubory OpenL panelů. Takže já mu vyberu soubory OpenL panelů. On už tady dokonce filtruje. Vyberu ty dva a začtu je. Ale mi teďka zobrazí spoustu chyb, ale jakých? Není návaznost technologických blok, to už vím. Tak, při návěstí zde není žádný úsek na skalách, protože podíváme se, co to je relief návěstí do nula, jo. Ve skalách v OpenL verzi to bude určitě tady, tak se pusť. Tady to návěstidlo, tady se píše, tady dole jste si všimli, že se psalo, že to je návěstidlo 0. No před ním není žádný úsek, protože není přiřazen. Jo, ale jinak to nevypadá na žádnou zásadní chybu. Tak já můžu ta data takhle teda načíst a nechat zkontrolovat. Vidím, že tam má spoustu chyb, ale ono to něco udělá, když tam ty chyby jsou. A teď chceme provést export souboru pro server. To je SPNL soubor. A já ho uložím do adresáře data a nazvu to třeba stanice SPNL. A dám exportovat. Export proběhl úspěšně. Já se teďka jenom dívám, že já jsem si tady špatně skonfiguroval ten server, to snad v budoucích verzích bude opraveno, ale tady v souboru in data toho serveru se musí napsat, že ten SPNL soubor není ve složce TT, ale data lomeno stanice. To bude v budoucích verzích opraveno. A opustím server. Teď ten server už ví o těch stanicích, které já jsem nakreslil. Tak. Třeba tak, že dám tady oblasti řízení a tady jsou. A všimněte si, že ty oblasti řízení jsou dvě, i když já jsem vlastně nakreslil tři. Nakreslil jsem jednou lesnou a dvakrát skály. A právě protože ty skály mají stejné ID, tak se tady zobrazily správně. Jakože se spojily dohromady. A dokonce teďka vidím v blocích, že v jakých stanicích jsou ty bloky, jo? A můžu si to tady zkontrolovat. Vidím, že třeba lesná vyhýbka 6, že jsem na to určitě někde zapomněl. Takže já se tady podívám, že to je mi strašně divný, že by tam vyhýbka 6 nebyla. 6 je tady a vidím, že jsem se uklikl, že jsem dvakrát dal sedmičku. Tak to uložím, tady to minimalizuju, zavřu si server, measure tady mám, dám mu znovu načíst, zkontroluji data, exportuji. Znova pustím server. A už vidím, že je přiřazený. Tak, infrašidla nemají oblast řízení, tady je to všechno v lesné, na rozpojovače jsem nepřiřadil, tohle je ve skalách. Tak, tady si všim. Tady je důležitý, že ta úvazka musí být, první skutečně musí být v lesné a druhá ve skalách. Kdyby to tady bylo opačně, nebo tady by bylo dvakrát lesné, tak je to chyba. Tak, tady tu polovinu trati mám v lesné, druhou ve skalách. Tady součtovou hlásku v lesné, návěstidla v lesné, všechno vypadá v pořádku. Jo? Takže to je ukázka editace technologických bloků a jejich přiřazení. Ještě nemáme všechno, budeme příště pokračovat, ale tohle to je základní princip, kterým se řídí editace technologických bloků. Ještě jednou zhrnu. Naeditujeme technologické bloky na serveru, pak se přepneme do režimu bloků a pak je přiřadíme. To je pro dnešek všechno, v dalším videu si ukážeme pravděpodobně první spuštění serveru s těmi panely.